dalšího videa ze hry Brawl Stars. A dneska budeme hrát zase sám, bohužel. Škoda, no. Takže asi předpokládáte, že budu hrát solo showdowny. A právě teďka se mi doseklo. Jsem na něco nechtěně zaklikl. Dostali jsme 105, takže okamžitě mám 1327 pic, 25 free blindů, takže podíváme se ještě, co nám to tady všechno nabízí. Za 3 dny končí event, takže okamžitě s váma tak už váhám, co si budu kupovat. Já si šetřím na nějakou legendárku a pravděpodobně na tohle Ashe. Počkat, to není, to je Surge, pardon, na Surge, pardon, zpětil jsem se. Tak a zatím nic zajímavého. Bohužel. Já se ještě tady to všechno povyzvedávám. Už tu zaklikávám. Tohle budu hrát nevím kdy, asi už dneska. Ale asi spíš ne, tak jdeme hrát solo showdowny. My prožíme na 27, nevím jak jsem to povedla. A pořád čekám, až se mi toto a dáme si za Stua. Na Stuovi mám to 9 výher za sebou, takže to je good. Tak good morning, paní napíš. Flex. Proti mě jsou 2 sankové. Že hráče Stua. Tak. No tak pojď. Tam zdrháš. Neumíte hrát vůbec, nobáci. Co děláš, noba? Brď si mod mysli. Já taky, no. Ojojoj. Brzy najetej, to jde vidět. Ale stůl už mě nebaví. Konečně. Protože 100 letech a proti mě je Frank. Jestli jsem viděl dobře. Ano je, on bude mít několik... 13! To co ti je? Jak to mám porazit? Tohle monstrum. Pomoc! No, zapomeň! Pomoc! Já zabil. Prosím, že jsem byl první. No! Sakra. Tak 80. No! Dobrý. Super, dobrý. Akorát, že vůbec. Ano, a konečně už to tu máme. Yes! 95, no. Bo já jsem hrál se špatným teammatem, takže to ani neuměl. A já už si můžu koupit Surge, no. Ale já to neudělám, protože třeba poslední den tu může být i Kenji. A chápeš to? Prostě Kenji, to je dobrý brawler. Tak já bych se vystral, ale mi hrát nebyla, protože bych ho chtěla dát na 30 už konečně. Tak. No a tady já si pěkně zdechnu, protože to jsou Aha, dobrý. Jo, a vedle mě je přímo ten Mortis. No, I'm zvyfajtí ten Mortise. Jo. Ne, mi se to buglo, já jsem šel prostě sám dolů. Tak on mě, ale já ho dám. Zdechni, jo. No pomoz mi, Crowe. Crow ho dáš? Pojď, Crow. Musíme. On to vypnul, ale to mě nemusíš čelit. S tebou.
Ne, jako, já se čekám, až se dofatíte. On má 8, 10, no, už jo, dobré. Takže já tak trošku budu čekat do top 2, protože určitě nebudu fatit vole s 10kovým Mortisem. To nemám v plánu. To nemám v plánu. To rozhodně nemám v plánu. Já to bude... Já jsem třetí, to vím. No! To bylo jasný, no. Já nebudu hrát mít Plaxu, ale já si dám s ním... Co teďka? Jo, aha. To je basketbal, ok, tak já si dám, teďka si dáme knockout. A to vypadá na poslední hru. Tak. Jdeme na to poslední hra. Protože pak někam už musíme jít, takže poslední hra. Co to je skin za Eevee? Neznám. To nevím o tom, že to nějaký skin takový. Kam hodím toto. Všechny chytím. Yes, určitě jsem chytil, nice. Já jsem taky dead, ale Serge byl dříve než já, to vím. Takže je to 2v2. Nepodělejte to, hoší. No, tahle první hra vypadá hodně špatně. Na Star Powerku, že ta na další se dala více domů, myslím, že je taková tak. No dobré. No, ty jsi mé frér, ty vezeš do střely, výborně. No, ty zdechne. Já jsem zase omřel. To prdele. No, už to zaujít. Přeci legendary brawler, no to zabít super brawler. To opět debil. No! Jsem byl chytil za teammatey. I v tom solu jsem lepší. Takže já si zkusím takhle, já dám 2v2. Dobrá, na Piper, no, aha, dobrá. Ok, tak jdeme na to poslední hra. Squeak a kdo? Squeak a tady ten epický, nevím jak se jmenuje, ale má epic, to je blbý. Please. To trefí, ne? No, bohužel. Jo, aha. To si vykouzil. Ne! Sakra, to bylo děsný. Tak teď to zahrál hodně dobře, no. No a bohužel